Halo? Kam, co to je za psychopata? On jsem prostě... Týpek prostě mi solo len do boxu. Až vyžer mi to. A ten je jako kde? Můj v klidu? Že já jsem v klidu. Nikoho nenajdu. Už tak seká, kámo, však už chcípla dost lidí. Na. To je vtip. To je vtip, to je vtip. To je vtip. Skáp. Replay se nikoho. A nějak vás sluchátka. A! Ještě někdo? Hlavně nechápu, proč se jakoby seká i sbírání lootu v tom modu. Sleduju tě tady i na TikToku. Na TikToku nic nedávám. Complete bullet. Ležit smazám. Dík. Mě rána je týši tom. Ježiš ty k***o. Tam kempí u toho pedu, ne? Tady tě teammatey. Ale jeden kill víc. Takže ty týpce pořád zdrhaj. Jak čau Martina. Hello. Please help me. I'm on the blue border. Halo, kde je někdo? Bingo. Bullet. Kam, to je snad jediná triofila arena, kde vyhraju s těma týpkama. A oba budou žít na konci. Karela. A někde tak to mám najít, jakoby. No. Co chce jako zrobit, to mě zajímá. Tak to bylo hodně sladno. Takzvaně vybrejnil. Je u nich? Easy. Kill check. Easy free. Nikde nedostanu carry, chápeš?